Ahoj děti. Na straně nadepsané F1 se pustíme do třetího cvičení. Prosím, přečtěte mi nahlas zadání. přečti sloupce. Budeme číst sloupce slabik s novým písmenem a na to se připravíme tady motýlem. Motýla F dejte do pusy a budeme létat na kytičky a říkat slabiky. Tak letíme a čteme slabiky. Fa. Fe. Fo. Fu. Fi. Fi. Ať přiletíme na měkké nebo na tvrdé i, je to stále stejné. Fi. A teďka pozor. Zmienia na kityczek. Tak. Fi fi Fu Fo Fa Fe Já si myslím, že jste připraveni na to, abyste samostatně zvládli čtení sloupců. Přerušte video, nacvičte, vraťte se, ještě použijeme pro další procvičování interaktivní cvičení. Tak, dejte se do práce. Slabiky vám jdou, takže slibované cvičení a jsou to slabiky, takže můžeme dát trošku rychleji. nahlas fo fa fi fu Fé. fu fa Fê. fou A F. Fu. A ještě fo. Výborně. Tak to jste zvládli. No a co? A ještě se pustíme do čtení psacího písma. Tak tady to takhle dáme a čteme řádek. Tady vidíte tiskacím tady psacím. První řádek fo fe fo fa fu fa fi fa fe fu fi fu tak máme přečteno a já si myslím že slabiky s písmenem f jste zvládli